sledujte Jusek a vizitujeme novýho videa. Dneska jsem si začnu zahrát hru Deer Hunter 2014, která je normálně dostupná na Facebooku. Tady jde vlastně o to, že jste jakýsi lovec a lovíte tady zvěř. Musíte takhle třeba zabít jednoho white-tail deer. Tady ze začátku máte nějaký instrukce, co musíte udělat. Takhle všechno vám to řekne, co musíte udělat. Takže S. A musíte vlastně ho tady zabít. Takhle vám to dá zpomalení. Za to, že zabijete, tak dostanete nějaký peníze, za to si můžete vylepšit pušku. Potom jsou tam různé takový trophy hunty a všechno tohle. Buy new weapons, tady vám všechny informace dá. Vidíte tady. Máte prachy. Teď si ji musím koupit. Výborně. Takže myslím, že na tuhle hru, pokud vás to bude zajímat, tak určitě budou takový 2 díly, třeba Deer Hunter #1, Deer Hunter #2. Jestli budete určitě chtít. Budete mít tak asi 10 minut, protože ne, že by to nebylo zajímavé, ale myslím, že díl než 10 minut si fakt nevydržíte koukat na to, jak tady hraju něco, kdy zabijím nějaký zvířata. Je tady sice jak zvířata, který vám neuškodí, ale tak zvířata, kterým vám můžou docela dost uškodit. Ty zvířata jsou většinou na nějaký trophy huntu. Když vlastně ten trophy hunt uděláte, tak se vám otevře nový region. Myslím, že v tomhle díle se pokusím se k těm trophy huntům aspoň trochu dostat. Když jak se tak koukám, tak to asi nepůjde. Upgrade. Jak se to upgradeneme, když to po nás chtějí. Samozřejmě upgradeovat to nemusíte, většinou se to povede i s tím, ale tak budeme je tady poslouchat, protože většinou ví, co dělají. Ale takhle vám to dá zpomalení. Musíte se většinou prostě jenom do toho trefit, do toho zvířete. Potom je tam samozřejmě větší počet než jenom jedno, třeba 5, 4. Záleží to většinou na tom, jak těžký to zvíře ulovit. Si jdou třeba za sebou, nebo jestli jsou jako rozprostřen takhle volně po krajině. Potom se vám tam počítají další peníze i za to, když dáte třeba longshot, což je zásah do plic, nebo hardshot, což je zásah do srdce. Tady nahoře se vám dobíjí energie za každý nový level, co uděláte. A potom samozřejmě děláte ty lovy jak v noci, tak ráno, tak jak ve tmě, tak ze světlo. Vidíte, takhle vám to vždycky ukáže, jaký zvíře vlastně máte lovit. Tak, výborně. Takže potom tady máte Infranted a to je vlastně, že se vám ukážou vnitřní orgány. Jaký? Tady se ho zapnu. X-Cam. A jsou tady vidět. Takhle, kde je všechno, kde. Potom se vám to hodí třeba na, když je nějaký, musíte dát něco hardshotem, headshotem nebo něčím takovým. Protože vám to vlastně pomůže, abyste abyste to dokončili. Tady už jak vidíte, tak už jsou tady vlci, což jsou nebezpečnější zvířata. Samozřejmě nějakou dobu trvá, než si vás všimnou. To je ten vykřičník, co je nahoře. Schválně dáme si zase X. Výborně, a teď by to mělo být zásah do plic. Tak se mi povedlo do srdce.
takhle se neustále střádají levely. Jsou tady taky různé nabídky, ale většinou takovéhle pušky jsou drahý. Třeba tady 160 cihliček, já mám jenom 8. Ale myslím, že to základní lovení jen tak tady bude stačit. Cancel, tak si to upgradeneme, když to po nás chtějí. Protože většinou ty rady jsou lepší, protože pak se vám to líp povede. Takže tady musíme už, jsou tady různé úkoly, jako tady třeba, takže to musím hodit s longshotem, takže si dáme X. A takhle do červené ťupky si zadáme ten longshot. Tak to se mi moc nepovedlo. Takže tady máme... Dobře, to se mi zrovna dvakrát nepovedlo. Jsem byla zabrala do vysvětlování a zapomněla jsem vlastně přílet. To ne, zapomněla. Tak to zkusíme ještě jednou. Tentokrát to dám z vlastního odhadu. A nebo ne, radši ne. Tak. Vlastně se nám to tam ukáže, že se tam vidět jasně plíce, kde jsou plíce, kde je srdce. Ale myslím, že to má nějaký základy biologie, že by tam měl poznat. Aha, tady se to jako... Podle mě to nemusíte upgradeovat, myslím, že to bude stačit, ale tak potom ty pušky se přece jenom hodí, když prostě máte něco těžšího, tak na to třeba musíte upgradeovat a to vás nepustí dál. Tohle by vás dál klidně pustilo. Tak tamhle. Tohle by vás možná dál pustilo, ale když je tam takový červený vykřičník, tak vás to dál určitě nepustí, protože na to prostě většinou nemáte ani nárok. Ne. Myslím, že pár huntů si ještě dám a vážně pod těch 10 minut myslím, že to nebudu dělat, protože přece jenom není zrovna dobrý se na mě přes 10 minut koukat, jak tady hraju nějakou hru, kde zabijím ty nějaký. Level longshot, výborně, tak si dáme tady zvířat. Ale určitě možná, nevím jestli dneska nebo třeba zítra vydám další díl, protože mě tahle hra nehorázně baví. Starter pack, ok. 1500, to vážně nemám. Pardon. Takže myslím, že ještě, vidíte, tady je trophy hunt, white stack with a hard shot. Tak jdeme to zkusit, aspoň ten jeden. With a hard shot. Takže tady se vážně hodí to X. Výborně. Takhle se vám to hodně hodí. Dostanete za to pak hodně peněz. Vlastně, protože i to, že zabijete to zvíře, se vám vlastně počítá. Takže já jsem dala první trophy hunt, tady další je černá ovce, nějaká, možná zkusím to určitě v příštím levelu, v každém levelu se pokusím aspoň jeden nebo dva ty trophy hunty udělat, protože, výborně, tady jsem dostala takových 55 coinů, to je jedno. Takže v každém se pokusím to udělat. Takže doufám, že vás uvidím u dalšího videa. Pokud se vám to líbilo, tak lajkujte, komentujte, sdílejte, za všechno budu ráda. Určitě mě odebírejte, sledujte na sociálních sítích, který budu dávat do popisku videa. A možná další díl téhle hry vyjde zítra, nebo i možná dneska, pokud to stihnu. Takže já se s vámi loučím a čau.